No, mě to strašně potěšilo. Já jsem už vlastně v Honzově show jednou byla před pár lety. Je pravda, že mě tam docela zkoupal, protože mě mučil s tím, abych mu napsala věnování do knížky, a samozřejmě se mě dělal velkou legraci, ale já na to vzpomínám hrozně ráda a mám ráda jeho humor, takže se těším na naše setkání. Ne, to právě že vůbec netuším. Akorát jsem si řekla, že tentokrát mu tu knížku, protože jsem tu taky mu přinesl jako dárek svou novou knížku, tak tentokrát mu ji podepíšu dopředu, aby aspoň tohohle jsem byla ušetřená, ale co si na mě vymyslí, nevím. Já bych se ho vlastně ráda zeptala, a to sice, jestli on ví, co se bude těch hostů ptát dopředu, protože jak víme, tak on je netypický v tom, že většina těch talk show host jako mají nějaký, že ten člověk přijde něco propagovat a tak se jako o tom mluví a hledají se nějaký vtipné historky, ale Honza je schopný dostat z vás vtipnou historku o tom, jestli jste ráno umývala nádobí nebo ne, takže jsem zvědavá. Trému trošku mám, to víte, že jo, tak právě jsem hlavně jako nervózní z toho, kam se v tom rozhovoru dostaneme. Já děkuju moc.